Tesařík alpský je jedním z našich nejkrásnějších a velice pestře zbarvených brouků. Bohužel zároveň patří mezi kriticky ohrožené druhy hmyzu. Je to způsobené hlavně tím, že přichází o své přirozené stanoviště, kterým jsou rozsáhlé bukové lesy. V České republice býval tesařík alpský rozšířený poměrně hojně v minulosti. V dnešní době bohužel je jeho výskyt omezený pouze na několik ostrůvků, jakým je například okolí hradu Bezděz nebo lesy v Bílých Karpatech. V posledních letech byla také objevena velice zajímavá věc, a to je výskyt tesaříka alpského v porostech jižní Moravy. Tesařík alpský se vyvíjí převážně v bukovém dřevě a je to obyvatel vyšších nadmořských poloh. Ke svému vývoji potřebuje trouchnivé a odumírající bukové dřevo, ve kterém se jeho larvy vyvíjejí minimálně 3 roky. S dospělými tesaříky alpskými se můžeme v přírodě setkat zejména v létě, kdy se vyskytují od června do září. Nejhojněji se vyskytují v srpnu o prázdninách, kdy samičky kladou svá vajíčka do pokáceného ležícího dřeva nebo do stojících odumírajících kmenů buku. Velice negativním faktorem je ponechávání vytěženého bukového dřeva v lesích od jara do léta, které má za negativní následek to, že samičky tesaříků alpských se vykladou do tohoto ležícího vytěženého dřeva, které se posléze odváží ven z lesa a velice často se spálí. Díky své velikosti a nápadnosti se samozřejmě tesařík alpský stává i přirozenou potravou různých predátorů. Největší vliv na jeho populaci mají samozřejmě datlovití ptáci, jako jsou strakapoudi nebo datly, kteří jsou schopni sežrat veliké množství dospělých brouků. Na ležících kládách, které jsou osluněné, samozřejmě loví brouky, ještěrky, samozřejmě i hadi nebo různí hmyzožravci. Tak tady jsou patrné staré výletové otvory od tesaříka alpského, který se evidentně hojně vyvíjel po několik let v tomto odumřelém torzu starého buku. Aby byla zajištěna dobrá ochrana pro tento druh do budoucna, je potřeba chránit také přirozené lesy, kterými například tento bukový prales.